OK lidi, vítejte u dalšího mého videa. Dneska si uděláme reakci na Už se na to vysera. Tak jo, a Žabákův merch plus Impor. První odkaz v popisku, kupujte dokud je čas. A co je kurva to tady? Tak jdeme reagovat. Way, there's no way. Say you swear to God. Say you swear to God. Say wallahi, bro. Say wallahi. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Čau Žabáku, tebe taky vítám. A co si myslíte, že si pro vás Žabák dneska připravil? Myslím si, že to bude zase další fury, protože prostě fury nesnáším a vím, že Žabák možná taky ne, takže podle mě, že to další ten fury, vole, protože to je fakt dementina. Pokud jste řekli reakci na Tyriány, tak se mýlíte, tu sračku už nikdy dělat nebudu. Ne, já tady končím, vole, kamo. Cože? On nebude dělat. Tak doufám, že to nebude nějaký trash sračka. A přestaňte mi o tom psát, děkuji. Dneska se podíváme na našeho kamaráda Lukec reakce. On tenhle cápek reaguje doslova na edity na Doda. Kdo by reagoval na Doda edit? Máte tady toho člověka. Od té doby, co jsme na ně koukali, jsem mu dal horší než Epstein. No jako jo, no, to je docela pravda. follow. Já jsem dokonce jí napsal, Lukec, ty jsi legenda. Neodpověděl, dostal jsem prostě zobrazeno, ignor, nevím, o co tady jde. Napíšu mu, ahoj, jsem velký fanda. Reakce, prosím, Lukec. Lukec, jestli tohle vidíš, prosím, odpověz mi. Od té doby, co jsme se na ně teda posledně dívali, tady Lukec zandal fakt skvělý reakce. To je můj oblíbený reakční kanál, jako bez srandy. Třeba reakce jako tato, která nazbírala. Jako, je to pravda, ale jako už, no, jako je to určitě lepší než ten tlustý more, jakoby, že no, to vyžraný prase, tak jako jo. 1000, dáme a pánové lajku. OK, pane editor, je tady nějak prázdno, mohl byste sem dát někam Lukece, třeba do jednoho z těch rohů prostě jebněte jeho kameru, ať to s náma chilluje, ať to reaguje s náma. Děkuji moc. Už jdi do prdele. No jako, já mám rád Morio, koukám na něho, vole, každý den, ale jak říkala paní v Ogio videu, měl by zhubnout. Co to je do prdele? To je skvělý. Jakože neironicky to je skvělý. To je skvělý, to je skvělý. To je úplně nádherný, kámo. Samozřejmě komentáře se od té doby nezměnily, kámo. Please stop, no job. Jako, OK, who is he? Típek, který vymyslel, Já se bojím, že tady ty komentáře budou i pod mým videem. že se do komentářové sekce budou postovat, pičo, gify, Hej, jako Žabáku, jestli na to děláš reakci, sorry, kamo, omlouvám se. různých YouTube thumbnailů, tak je prostě genius. Ten by se zasloužil třeba Nobelovu cenu za mír, protože to je nejlepší věc, co jsem viděl za poslední dobou. Ale máme tady další. To jsem si ji dával na storku, to si pamatuju. Kámo, to je legendární. Čumte. Počkej. Ježíš, to je tady to. Hej, tady to video jsem dneska viděl. To jsem já. A jak říká, jsem přesně já, tohle jsem já, jsem přesně já. Přesně já, seš to i ty? Jsem já, přesně, seš to i ty? Kamo, to mě poser, kamo. To jsem já, kámo, tohle jsem já. Má legenda, to je prostě Ok. borec. To jsem já. Jsi to i ty? To jsem já. Ty vole, to jsem já. To jsem já. Tady Seš to i ty? Vonazí klasika, Who is that, můj oblíbený gif. Já se cítím docela proud, is that? s tím se fakt dobře. Potom, co tady vidím, jak náš týpek tak jako roste, protože předtím neměl tolik followers. Vidím, že si jede. Hej, vole, on má za tajt, kamo, tenhle edit, do Klárka edit, tenhle edit, kamo, proč on reaguje na... Co to bylo, ty vole? No nic, on doslova reaguje na edit. Co chceš na tom? Řeknej si, dobrý edit. A co chceš ještě říct? Co chceš ještě na tom říct, vole? Že to je, vole, úplně jako bomba?
denní grind, tady klasicky Dobrý. pofarnout do toho Clarku. Kárka, To se to nebojí. OK, hele, já fakt chci, aby třeba týpek měl 100 000 a jako z nějakého mýmu se fakt vyklubil nějaký super influencer. Kamo, z nejhoršího, vole, reakčního kanálu najednou, no jako, je to lepší, jak by je, ale prostě, víš co. Pokud chceš mít štěstí u přijímaček, až budeš psát přijímačky, což asi chceš, tak mi dej follow a komentář a... Jo, hodně štěstí u přijímaček, ty vole, stejně to nedáte. Ne, jako, hele, přijímačky jsou easy. Těžší je se tam udržet, ale přijímačky, kámo, to zajebete jak nic. A budeš mít štěstí, kámo, věř mi. No to máme follow, komentář mu tady můžeme poslat samozřejmě. Co je tohle video za bludovinu? Schválně, co to je za bludovinu, tady to video. A já mu tam dám třeba tady 100. Toy cores faster than speed. Let's go. Level 1. Speedo, co to zase dělá, ten kuliš... Co to? Kámo, to je blázínek, který jde závodit s nějakými autičkama, ty kráso. No, On jde závodit s autíčkama, ty kráso, ty vole. Absolutně nemá. Tady bráška ho dávala, absolutně nemá. já už jsem to říkal v minulém videu, to je jako kdybych vařil u tabule, prostě já když A ještě tady, vole, tady je ten a tady je další. Webkamera. Čum, tady se prostě... máš prezentaci s kámošem a ten kámoš nepřijde do školy, vole, tak prostě u té tabule stojíš a meleš hovna, vole, co tě napadne, abys to zakecal. Ležit, takhle to vypadá. Okay, tohle jsem viděl včera, to by... Víš, jak to je? Přesně, jak říkal Žabák. Když nevíš, prostě den před přijímačkama. Kam víš všechno. Jako Si dělá prdel. Tak kokot, nevím, týpek je div... OK, jsem tu, jdem reagovat. Bohužel jsem slyšel, že už nejsou spolu, ale jako, to je život, kámo, ale... Počkej. Nebudu k tomu nic říkat. Bohužel jsem slyšel, že už nejsou spolu, ale jako... Ježiš, to je život, kámo, kámo. ale... Tohle video je... Proč reaguje na... Koukejte se, lidi, koukejte se. Mají dobrý edit, jako mají dobrý edit. Kamo Borec reaguje na tenhle edit. Sundává moje brýle, absolut cinema, ty vole, fakt jako... Kámo, Jako- týpek jako zabil edit. What does he even do? Dobrý. Počkej, no, kámo, Žabák vytvořil nový mím. Jo, Asi. Dobrý edit, kámo. Proč kurva reagujeme na edity do píči nějakých random lidí, co se teď rozešli do píči? Kámo, ser na to. OK, dobře, tak asi famous. Pičo, já jsem TikTok famous. Lidi označují v komentářích, ty ty píčo, to já chci taky, hele. píčo. Ty vole, kam se to dopracovali? No job, get a job, klasika. Kočky se brutálně porvaly, aspoň, že je Kámo, tohle, to je nejhorší video z jeho celý videí. zajebal tady, dobré. Kočka stříhá kočku. Kočka stříhá kočku. Kámo, co to je za video? Kdo by to dobrovolně dělal? Tohle, kdo by to dobrovolně dělal? Tady ty videa. Kočka stříhá kočku. Nejlepší, vole, video. Na tomhle videu budu mít 500 000 zhlédnutí. Píčo, král observace. Rvačka, kámo, dobrá bitka, ty. Bro, se... Počkej. Kočka stříhá kočku. Kočka stříhá kočku, kamo, a... Dobrý. Když se měl dát na žurnalistiku, fakt. Ten popisuje informace úplně skvěle. Mě to úplně předalo, jako bych tam byl. Fakt, jako bych tam byl v tom vole barbershopu teď. Krásu, jak to zbořili. AI je dneska strašidelný, kámo. Takže to video je strašidelný. AI video. Že se tam perou kočky je strašidelný. Jak je, kámo. Kámo, vole. Fakt, dneska dám 1000 na charitu. To je strašidelný. Tvoje reakce jsou strašidelný, ty debile. To je jasný, no. Co? Proč to skočilo Ti random, co? kámo, prostě jiná reakce. Kámo, jemu tam skončilo. Hej,
on, kámo, děláte se prdel, on čumí na video a mu tam skočí jeho. Počkej, cože? Hej, čumte strašidelný. ten jeho výraz. Když týkovi tam... Hej, kámo, borec, ježiši, do prdele. Kámo, jeho výraz úplně byl jako, ale jo, do prdele, jsem to tam vyhrál. Čum, počkejte, jo. Čumte, ne, Cože? To je strašně čumte na jeho výraz. daný. Když Jak je ten výraz úplně, jako z radosti ví úplně. Prostě, kámo, co to je? týkovi tam prostě na feedu skočila reakce na jakoby jeho samotného. To je jasný, no. Cože? Co Okay, to dobrý je, refresh vole? koukal. Co? Ty Magure, tak tohle šlo hodně bokem. Co? Tak to byl kousek. Skyfe. Kočka stříhá kočku. Okay. Kočka stříhá kočku. To budu říkat Hele, každý. já jsem se na to pak koukal zpětně, na to, co jsem tam jakoby říkal v té své první reakci a popravdě hodně naší jakoby scény dělá prostě tuhle klip farmu. Oni tam jako taky třeba řeknou jenom jedno slovo k tomu celému klipu, ale rozdíl je v tom, že jakoby tady týpka nikdo nezná, OK. Já nekoukám na originální videa už tak moc často, já si k tomu vždycky pustím někoho reakce, bych tam jako měl něčí názor, třeba Ničí názor, anebo vole, takový ten, vole, to video třeba od, ale nevím, jak se jmenuje, teď takový ten David, nějaký David, prostě takový ten, jak dělá ty různý ty, tak David Vácha, tak já vidím to jeho video, ani to neskončí to video, ale je tam vedle toho je posraný písek, který tam, vole, řezají nožem. Potom, vole, tam je nějaký, vole, sračky, který se tam mačkají, vole, tady ty sračky. Já si říkám, kurva, proč tam je, a potom tam je nějaký skurvený písek, ty vole, který tam rozdrčují, fakt jako míchají, dal nějakou gumu, kterou míchají, jestli to je, vole, blue nebo purple, tady to, a já si říkám, to je fakt, kámo, tohle nevím. Jako fakt. na to mám tu ještě chat a tak. Mě jakoby zajímá, Hej, ale místo toho, aby se koukal, vole, na to video Davida Váchy, tak se koukám spíš na ten debilní písek, ty vole. co si o tom ten člověk myslí, protože na ně koukám, že jo. Takže to je teda první problém, týpek jako prostě je nikdo, jako sorry, ale je to tak. A za druhý, on u těch reakcí vypadá jako měl umřít, kámo, jako by do toho někdo prostě nutil, on tam sedí a je absolutně bez emocí. A pak najednou switchne a prostě, co? A je to jako by prostě mačkal, kámo, tlačítka na soundpadu, on prostě jako spamuje voiceliny. Ty jako sice vydáváš jaký zvuky, děláš jako nějakou reakci, ale on nemá absolutně žádný smysl, když už Reakce nemá žádný smysl. Hej, a kdyby aspoň dělal nějaký pořádný video. děláš asi po 30. kámo. Já jsem scrolloval tvůj profil asi tak 5 minut, kámo, a slyšel jsem reakci, cože? Asi tak 100krát minimálně, jakože Nebo takový to video. Tohle musíš vidět a je tam ten Dodovo edit, ty vole. už je to ohraný, kámo, najdi si jiný voiceline, vyloženě. A v tom je tady ten problém, protože jako tady týpek se evidentně snaží jako pulnout nějaký views, OK, jako ve výsledku my prostě tady bulíme týpka, který se snaží dělat nějaký content, OK, takže ono to sice zní na píču, ale ve výsledku ten content je fakt vohovně, jakože vyloženě. Kočka stříhá kočku. Vyser se Kočka stříhá. Vyser se na tom šuráku. Měl tam dát ještě lilek a vodu. A to by bylo úplně jako fakt, na to ty čuráku, fakt jako Sigma. prosím smaž kanál, hej smaž si kanál plus baby, drž hubu už, who invited my man blood, who is this, jakože, jako poslouchej hejtry, je crazy, dobře, ale jako, bro, já si myslím, že týpek by fakt jako měl trošku si vzít něco z těch komentářů, protože on si myslí možná, že koukná na ty komentáře, kde si to jsou hejtři, když už těch hejtrů tolik, tak jako si myslím, že objektivně ten content stojí za píču. Jako, hele, když už máš prostě hodně hejtrů, no, tak doufám, že tohle video nebude mít hodně hejtrů, ale že když máš hodně hejtrů, tak už znamená, že fakt jako něco děláš špatně, jako. Fakt už seš prdeli a že už by si měl něco se svým kanálem dělám a nedělat tady ty píčoviny. A dělat něco pořádného a nedělat reakce na, vole, 10sekundový videa. Takže sorry, ale je to tak. A týpek možná bude v pohodě, chalan tady, já nehejtím toho týpka, já hejtím akorát ten content, protože ten content fakt No taky, vole, no jako trošku hejtím, no, hejtím hlavně hejtím ten content, protože fakt to je fakt na hovno content.
za hovno. Ale myslím si, že kdyby jako to vzal za jiný pačes, jako trošku z jiný perspektivy, tak by možná něco navařil. A já jsem tady proto, já chci, aby týpek jako byl successful influencer, kámo. Snad jo, snad mi konečně odepíše do píči, protože já na to čekám. Čekám na ten den, kdy mi odepíše, vole, sám velký Lukec reakce. No chci taky, aby mi někdy, aby mi napsal prostě jo, dobrá reakce, víš co. Je tady náš český Marlon. Tohle není český Marlon, víš. Tohle, kámo, představ si, třeba Marlon, jako Messi, víš co, Marlon. A víš co je Dodo? Toto, vole. Jakože prostě random. No, kámo, já se to teď bude posral. No, ty vole, jak to teď budu vysvětlovat. Prosím, ať se na tady to nekouká Dodo. Prostě, že jako ani trošku se nepodobá, vole. Teď se ani trošku Dodo nepodobá Marlenovi. Ani trošku. Doslova, děti, oni jsou úplně rozdílní. Kdyby měl on ani nemá baskat Dodo. Ani nemá baskat. Ani trošku není podobnej. Kámo, to je fakt. Den 26, co píšu Luketovi, kamo je to Lukec nebo Luket? Luketovi, dokud neskončí. Kvenej gif do píči. Kamo, na ten jsem ukazoval zrovna. Jo, tak bro, není to. No ty ne! Stresa edit. A k čemu iba? Tohle fakt není to. To je meta, ten týpek, který prostě reaguje, kámo, na skurvený edity. Legit tady, Memčí film přebral Dodovi Klárku. Co? Co to je tohle? Ok, crazy timing, bro. MG Fitmenos. No nic, Dodo, no nic. Klárka. Kámo, to je actually crazy timing do píči. Co Co je? ti jebe? Dobře. dobře. Fitmenec, to provádíš tady. Tohle musíš vidět. Ok, ne. To je ono. Do prd. Tohle je ono. Tohle video. Počkej. Tohle video, jak říkal, tohle musíš vidět, to je fakt nejhorší video. Fitmenec, to provádíš tady. Tohle musíš vidět. Ok, To je to nejhorší video. Tohle musíš vidět. Tohle musíš vidět. To já. Kámo, to je fakt jako... ne, actually prostě, kámo, teď prostě koukáme na skurvený edity. Tohle do... musíš vidět. Tung tung. Ano, žabáku, reagujeme na skurvený edity. Kočka stříhá kočku. Asi tak. Ne, mě víc ujebává na to, že on tam prostě sedí a že pokivuje hlavou prostě. Prostě on. Jo, Nasi. Tak tohle je fakt, hej, on na chvíli prostě vypne a najednou se přepne, vole, do fyzio. Vyloženě prostě. Tady má headset repost, kámo, cením, dobré. Tohle musíš. Ne, ale Tohle musíš vidět. A musíš potom vidět. se říká, the fuck? Nevíte, proč si lepí ty řidiči Zetko na zadek? To je debil. To je debil, on neví, co to znamená. No, oni podporují a ne, nic. Kokot. Jako to, co... To je fakt, kámo, je debil. insanely funny, Debil, jak tady vole, týpek je má to prostě debil, split fakt, screen ten a mám ocápek. tady, kámo, prostě část toho skurveného Minecraft parkouru. Tohle je fakt ADHD max. No to myslím, že tady na téhle straně je David Vácha, vole, ty videa a tady je, vole, nějaký Minecraft a tady to. Bro. Jako je to kvůli tomu, že jsou začátečníci, nebo že... No, kvůli tomu, vole, tak a trošku mysli, vole, to, jak se jmenuje, Lukeci, vole. Dávejte na ně bacha, nejsou tak zkušení řidiči, Ne, dávejte bacha, ale prostě je začátečník. nebo... Proč si to tam dávají ty lidi? Mně přijde, že když to tam člověk má, tak je to ještě horší, než když to tam nemá. To je Jako. debil. Ale ok, k tomu se asi nemá cenu pičo vyjadřovat, vole, nevím, bro, To je aby fakt na ní dement. nikdo nehoukal, aby na ní Kámo, to je fakt debil, vole, ten Lukec. nikdo třeba netroubil, co já vím do píči, prostě aby všichni věděli, že to jsou začátečníci a že, vole, za No ano, z žabáků a on ani neví, co to je Lukec. volan tam ještě nebyli tak dlouho, no, whatever. Ok, dobře. Co to má Dodo za to? Za
Za gauč? To neznám, kámo, tenhle gauč, ten není známý ještě. Jo. Gauč totiž má být známý, no. Ten Gauč není známý, no. Správně, iShow Speede. Kočka stříhá kočku. No asi. Gauč influencer, pičo, známej. Já tady mám komentář. Bro, co? Už jsem napsal bro, Ne. Jo, pojď. Kdo to tak moc hypuje? No, prosím. Kámo, v klidu! Musíme se nejdřív dostat tady přes tohle, už je se co tady máme. No, stěhování. To je ve starém bytě nebo v novém? Známej Gauč, ten ještě není známej. Ten ještě nikdo neobjevil, s tím nemá nikdo feed, kámo. WTF? To je no name, ten Gauč má doslova zero motion, ptal jsem se na ulici, pičo, nikdo tě nezná. Já mám takový pocit, že do doby tam měl bordel, i kdyby nestěhoval. Je opravdu rozdíl mezi růžovou a bílou pěnou? Ty pičo, to je otázka. Tak snad nám tady Lukec prozradí toto tajemství. Vidíš, koukejte, už vidíte. Co to je, rodič sourozenci, je crazy. Nejlepší reakce vzor. Hajzet, nejlepší reakce vzor. Jako myslíte si, že je rozdíl mezi růžovou pěnou a bílou pěnou? Já si myslím, že ne. Že to je jenom takový efekt. What if you brought Socrates to the modern world? Myslíte si, že je rozdíl mezi růžovou pěnou a bílou pěnou? Pičo, dobře to řekl, dobře, ty pičo Lukec, dobře. Je to takový efekt. To je takový efekt, jako když přijdeš do Mexika, najednou všude je kámo žluto. Tak ve filmech, když tě ukážeš, že jsi v Mexiku, kámo, tak na to prostě jedno žlutý filtr. Tak to tady úplně to samé. Vidíš, koukejte, už vidíte. Jako to je crazy, to je actually insane. Invited, bro. Jo, brácho, ty jsi fakt hustej. Ne, kámo, já si myslím, že toho týpka hejtuje moc. Actually však to je hodnej kluk, je to takový kulišák do píči, já ho mám rád. Já mám Lukece fakt neironicky rád, je to frajer. Jako je to frajer, ale Takový jako... efekt. Já nevím to řekni, kurva, reakce. Lukeci. Standing on business. Kámo, tak to mi odpaluje ten edit, jako. Kamo, normálně. Tohle je Lukecova rodina. Tohle je Lukec, tohle je, nevím, sestra, nevím, tohle je prostě to. Tohle jsou jeho reakce. Oni jsou hodně v editu, no. Nás hodí v editu, doslova se koukáš na edit, ty debile. Oni si docela chillujou. Kámo, hej, já bych se od nich chtěl učit. Jestli někdy budu mít reakce, jak tady Lukec, tak jsem to asi v životě prostě dotáhl tam, kam to potřebuju, víc nepotřebuju ani jako přidokazovat. Dobré, no co k tomu vůbec tady mám říkat, on to řekl vlastně všechno za mě. To tomu chybělo, 3 šišky na dortu. Dobrý. Jo, jen to řekni Lukec. Ok, takže tohle byla teda naše reakce na Lukece, je to goat, je to můj vzor, frajer, miluju ho, chci s ním Správně, Hoďte mi sem odběr, like, ano, kuďte se žabáku, Medmonk, správně. Jdu ti, hele, jak jsi říkal, jdu ti tady hodit hrozně odběr, subscribe, samozřejmě zvoneček. A hezky si navařil, takže jo, dáme like a jo, a u dalšího samozřejmě, u další reakce, tak zutím čus.